Potom však se pro nás otevřela nebesa, aby bychom se oba byli rozdali. Kdybychom byli jiní, byli bychom oba přežili. Rachel by sem byla stejně přišla. Strávila by tu pár dnů a nocí a šla svou cestou. Projednali bychom finanční záležitosti, došli k nějakému ujednání, v kruhu právníků bychom se seznámili se závětí a já bych jí po rychlém odhadu situace určil nějakou doživotní rentu a tak se s ní navždy vyrovnal. Nedopadlo to tak jen proto, že jsem se tolik podobal Ambrožovi.